Hráči vodního pola obsadili o uplynulém víkendu Hradecký bazén. Konal se tady mimo jiné i pohár mladších žáků ve vodním polu, na který dorazili hráči z celého Česka. Týmy jsou tady dva týmy z Prahy, jeden z Podolí, druhý ze Slavie. Pak tady je Brno, Olomouc a Hradec. A ještě jeden tým Přerov, ale ten zrovna ten turnaj jakoby vynechává, protože aby se to dalo odehrát, tak vždycky jeden tým jakoby stojí. Jo, že on pak celý na bodově srovná, takže ten Přerov tady teďka není. Hráči šli do boje v hradeckém bazénu s velkým nasazením. Přestože se to nezdá, je vodní míčová hra, ve které proti sobě nastupují dvě šestičlenná družstva a jeden brankář, poměrně náročnou sportovní disciplínou. Je to i náročný sport, je to, děti se hejbou. Pro mě to je takový zajímavý, protože nejde jenom o plavání, jde o hru, je to kolektivní sport, musí si děti tu soudružnost toho musí získat, že to není individuální, tam je prostě vidět, že musí hrát jako tým. Že? Hradečtí vodní polisté jsou v kategorii mladších žáků úspěšní a drží se na předních místech tabulek. Vodní polo podporuje i statutární město Hradec Králové.